Představte si, ono to fakt natáčí. Jsme tu. Zombie. Blablabla. Čistou ložím, protože známe kvality tohoto herního zařízení. BBčko, myslel jsem herního... Prostě hry. Welcome to your death. Skvělý kostlivec. Tak pojď, frajere, pojď. Boom. Aha. No dobře, no. Jasně, ale. Já tady mám přebítý, ty... Jo, jasně, tak jo. Tak znovu. Teď. Třeba on prostě přežije BVčko do ksichtu, je tohle možný? Chcípni! Jo. Nebudu se rozčovat, nebudu. Prostě klid, musím být v klidu. Znovu. Bum. Aha. Tak teď. Jo, to ještě furt ne, jo? Tak prostě pojď. Bum. Konečně, hodně. Aha. Jo. Jo, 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 jo. Tak ještě jednou. Já to nemám přebítý, prostě já to nemám přebítý. Jestli přežijí tenhle plasma gun, tak už fakt nevím. Ale už to vypadá, že to je hotovo. No. O do prdele. Ne. Aaaa. Ještě pojď. Čím to přebítu? Cože? Teď jsem fakt nepochopil, co mě zabilo, jako, protože... Já se prostě netrefím. Ježišmarja, tak ještě jednou. Brokovnic, ne. Sýpni. Ještě pojď. Aha. A to bylo co? Jo, skvělý. To bude chtít BFGčko. Bum. No a trefil jsem ho, no. Přímo na komoru. Hlavně jsem ho trefil, no. Jo, bezvadný. To je to BFG do pytle. Už. Bum. A ještě jednou. Tak, předpokládám, že... Jo, skvělý. Ještě něco. Jo, tak. Tohle mě fakt nevyděsilo, tak jdem dál. Mimochodem ano, jsme v těch datalabs, ve kterých jsme byli v původní hře a tohle vypadá jako... Jo, je to ono, super. Teď ještě abych to nalistoval a můžu si to vzít. Jdeme dál, no. Kostele zmizel, skvěle. Co to? To jsem nebyl já. Primary system offline. System shutdown. To? Jo, to jsou myslím taky ty dveře. Který? Slyším kostlivce. To je fakt skvělá pasáž, tady prostě nejenom, že na vás padne ta příčka tam, ale ještě na vás vyskočí kostlivec, fakt ti jsou nejlepší. Jsem rád, že chcípl tentokrát. To zní skoro jako zombík. Možná ti speciální už? Aha, ne, tak to není speciální. Boom. Tady to je takový ještě speciální zombíci, kteří jsou noví. Jo, to jsou oni. Boom. Ale jako nějak moc se od těch normálně neliší, jak vidíte. No, tady jsem byl v původní hře, tam je ten žebřík, že jo? A jdeme dále. Co to? O, do prdele. BFG. Děkuji. Ne, ale já mám raketomet. Skvělý. Bum. 2. Au. 3. 4.
5. To se netrefil, ale nevadí. Tak ještě jednou. 5. 6. Uf. Aspoň je tak. No nic dobrá. Jo, skvělý. Nehledě na to, že jsou tam ještě ty hlavy, což ještě úplně nejlepší do pytle. Skvělá raketa přímo do ksichtu. Boho. Jsem nadšený. Ježišmarja, já jsem si to neuložil. To je skvělý. No nic, zkusím proběhnout, nasrat. No, tak neskusím, no dobře. Tak nejenu, tak ho musím zabít zkrátka. A nebo zkusím použít artefakt. Portneme se někam dál. Hele, zombík. Skvělej slíz. Já je, co to bude? Jo, je to on. Bum. Ještě tíhle? Ach jo. Ty vole, tref se.